české zprávy. Přísnější opatření proti covidu. Kvůli zhoršující se epidemické situaci začínají v České republice od pondělí 22. listopadu platit nová opatření. Vláda zrušila uznávání antigenních a PCR testů jako dokladu o bezinfekčnosti. Restaurace a sportovní nebo kulturní akce můžou nově navštěvovat jenom očkovaní lidé a ti, kteří měli nemoc v posledních 180 dnech. Od pondělí se také začnou povinně a pravidelně testovat děti ve školách a zaměstnanci firem. Situace se zhoršila i v sousedních zemích. Například Rakousko vyhlásilo celostátní lockdown a zakázalo turistům vstup do země.